Kovabunga, zdravím všechny, moje jméno je Ferenexz, no a já vás vítám u dalšího videjka. No a dneska jsem tady s Honzou, ahoj Honzo. Čau, čus. No a dneska hrajeme Arky. Vlastně říkal jsem si, že bych zkusil takový gameplay z téhleté hry, nejsem si vůbec jistý, jestli vás to bude bavit, nebo jestli to bude třeba zajímavý, ale dneska máme v plánu docela dost věcí, tak jsem si řekl, že bych vám mohl natočit takový kratší gameplay. Tyhle, musím se jít napít, kurva, čekaj. No, takže když tak, pokud by se vám to třeba líbilo, nebo byste chtěli úplně sérii od začátku, jelikož tady na tom serveru už nějakou chvilku hrajem, tak kdybyste chtěli sérii třeba úplně od začátku nebo něco, tak pište, určitě je to možný. Jinak tahle hra je pořád ještě, chce jenom tak do vedlejška říct, docela, nebo náročnější maličko, takže pokud se to občas trošičku sekne nebo něco, tak se omlouvám, ale myslím si, že by to snad mělo být dobrý. No, každopádně, abyste byli v obraze, my hrajeme na Ragnaroku vlastně, hnedka vám, nebo ne, hnedka potom vám prostě ukážu baseku a na jaký situaci zrovna jsme, ale dneska budeme mít v plánu vlastně ochočit draky a takovéhle věci. Já předpokládám, že Ark snad znáte, protože je to snad nejznámější skoro snad survival hra celkově. Je to prostě klasický survival s dinosaurama, myslím si, že to asi znáte. No, teďka tady ještě natěžím nějaký resursky, aby jsme měli něco domů, nějaký perly a takovéhle věci. Ukážu vám tady, jak to tady všechno funguje, no a potom si přejdeme na ochočování těch draků a ukážeme se, jak to tady všechno chodí. Takže doufám, že se vám to bude líbit. No, ještě tady chci ukázat vlastně, že hrajeme teďka na modovaném serveru, na Ragnarok modovaném serveru, takže tady jsou různé doplňky, jako nějaký zbraně exkluzivně, nějaký různé věci a tohle to je jakoby, přestože se to tváří jako tech, jako endgameová věc, tak to je vlastně taková klasická elektronika. Já myslím, že je to z módu tahle teleport, nebo ne, Honzo? Jo, je. No, takže ten teleport nám tady slouží docela dobře, protože jsme si tady po celé mapě rozmístili vlastně několik teleportů a máme tady home, máme tady právě různé věci, takže když třeba chci na, já nevím, na krystaly, tak úplně v pohodě se takhle teleportuju, tady se vytvoří takováhle bariéra. No a teďka už jsme vlastně takhle tady v téhle sněžné jeskyni, takže takhle to tady nějak funguje. Já jsem teda, mě se teďka rozbil armor, protože jsem před chvilkou byl expit Pterodona a bojoval jsem s alfa vlastně žralokem, takže mě rozkousal armor. Ale Ptero má krásný level, tady se dá boostit ten movement speed, je to tady prostě zajímavý server docela dost. Takže takhle. A já ještě jdu natěžit nějaký olej a takovéhle různé věci, no. Což je vlastně hodně velký, jakoby dinosaur, něco jako je Tyrannosaurus. Větší T-Rex prostě. Ano, větší Tyrannosaur, no, by se dalo říct. Pro ty, kteří nevědějí, kdo to je. Jo. Každopádně důvod, proč ho chci, je to, že se umí nasrat a to se mi strašně líbí. I když může zabít i mě, ale tak to je jedno. On je hrozně OP vlastně, no. No jasně, no, on když se naštve, tak má dvakrát větší damage, pokud se nemýlím. A všechno je prostě daleko lepší, ale zase je i proti vám, takže trochu opatrně na něj musíte být. No, my už jsme ho vlastně dneska zkoušeli, vyrobili jsme asi 300 šipek a celý se to posralo. Ještě k tomu všemu nám zabil našeho starého ptera, takže úplně parchant. A byla to jenom level 15 a si s náma zatočila, ty úplně exkluzivně s náma vejebal, no. Já jsem to nechtěl říct, ty jsi to řekl. No, tak jako ve zkratce. Tak jo, no. Tak já bych asi mohl zalítnout domů, protože tady je teda ultra zima a já jsem bez toho, bez armoru. Okay. No a teďka vlastně, když se podíváte, tak tady ještě je takový lávový biom, což je vlastně zajímavý, tady potom kousek odsaď jsou drace, kamž půjdeme později své videu. Každopádně je tady taková zajímavá, jakoby procedurálně generovaný takový děj, že tady, jak vidíte teďka tu lávu, jak teče pod náma, tak to tady není po každý a tamhle ty meteority, co lítají ze sopky místní, tak to tady taky není po každý. A tamhle dole vlastně můžete třeba vidět i gejzíry, jak stříkají z vody. Což je taky jenom občas, když vlastně tady vře ta sopka, tak se tady tohle všechno děje, tady všude láva teče, tamhle jsou ty gejzíry a tady vám ukážu sopku, která tady normálně střílí meteority, které když vás zasáhnou, tak vás zraní. Takhle vlastně tady je to, no, prostě. Lítají tady meteority, Vybuchuje to, je to tady úplně hustý. Jak vidíte, úplná libavka. Jak zpátky. Jo. Ty krávo, mě to trefilo. Ty vole. Zabilo ti to? Ne. Nice. Ty vole, fuj, já jsem se nám posral. Jak zpátky. To si děláš prdel? Mě to rozbilo celý armor. Ty vole. Tak to si děláš prdel, ne? No a teďka se vlastně nacházíme už na našem domovském ostrově. Je to vlastně, jak jsem vám říkal předtím, oddělený takhle od celkové Islandu. Jinak ta prozkoumaná část mapy je to, kde už jsem byl. A ta druhá část, ta prostě, tam je to ještě teďka nedodělaný, protože Ragnarok je vlastně nejnovější mapa. A tím pádem to ještě je občas nedodělaný. Každopádně tamhle je centr, jsou tady 3 obelisky, to je prostě klasický Ark. Já doufám, že Ark znáte, jestli ne, tak prostě brzo poznáte, je to prostě klasická survivalovka, ale má to strašně dobrý content, rozhodně doporučuji někde zkusit zahrát. No, každopádně jsme vlastně v té pouštní části krajiny, je tady vlastně, jak jsem říkal, džungle, hory, kaniony, jeskyně tady jsou, džungle. Pokud byste chtěli, můžeme z toho natočit i další gameplay třeba z jeskyní nebo z něčeho takového. Není problém, protože Ark je fakt super a je tady toho fakt strašně moc co dělat, mohla by z toho být i nějaká trošičku širší série. No a teďka se jdeme ukázat vlastně baseku, celkově jak to tady vypadá, a potom se vrhneme na ochočování draků a další takovéhle věci. Každopádně jdeme si nejdřív teda ukázat tu baseku, vlastně bydlíme tady vlastně v poušti, takže je tady hodně teplo. Takže jak vidíte vpravo dole, tak tady jako je velký vedro, musíme často pít a tak. A vlastně my to tady máme takhle oplocený, máme už několik dinů. Vlastně tady některé dny natěžení, třeba železa, takových věcí, raptora. Tady máme obávaného Tyrannosaura, který vám můžu ukázat, jak řve. Takže tak. Úplně posraný každý z toho. Dinosauři před ním utíkají a tak různě. Takže normálně klasický dyni. Pak je tady náš Ptero, což je jediný lítak, který ho máme, ale budeme mít právě toho draka. No a jo, ten tady takhle funguje. Honza teda teďka momentálně AFK, protože se odešel na chvilku na oběd. Můžeme na něj vlastně zamávat, moment. No, každopádně máme tady takhle vlastně opevněný železný normálně barák, máme tady turety. Není to nic úplně extra, jelikož ve stavení nejsme žádný profíce, ale svůj účel to splňuje. Tady máme vlastně velkou pec, ve který vypejkáme všechno potřebný. Teďka v ní moc toho teda není. Jeden metal. Ale jinak tady pečeme metal, je to nejrychlejší pec ze hry, tuším. Jestli tady není ještě nějaká taková, tady máme teleport normálně. A tady vcházíme do baseky, je tam teda hodně hluk, ale tak co už, to budete muset přežít, když tak to nějak stlumem. No a máme tady vlastně několik jakoby sektorů, první je tady tehle, který vlastně, tady jsou takové různé věci, je tady vault normálně, ve kterém máme nějaký takový vzácnější věci, na rejdění, C4, jakový drahý věci hlavně. Potom tady máme ledničku, by the way už jsme byli pro vajíčka, pokud chcete drakák, musíte nejdřív sehnat vajíčko, pak ho postupně vylíhnout a potom z něj vlastně musíte sehnat mlíko od mámy, což budeme všechno dneska dělat, a musíte je krmit. Zaberete dost času, každopádně se stříhám to, takže to bude v pohodičce. No a máme ohnivýho a elektrickýho, pro každýho z nás, já si vezmu ohnivýho samozřejmě. Honza tady má elektrickýho, jinak tady máme nějaký jídlo. To je prostě klasika, nic extra, lednička a vajíčka potom ještě nějaký vezmem, takže se nebojte, všechno vám ukážu, jinak máme tady rozhledený také kabely. Tady světlo, to je jenom na noc, takže to tady máme lampičku. No a vlastně v dalším takovém sektoru, tady máme takhle gauč. To je vlastně navedená voda, která je vzadu za bejskou, když vám to ukážu. Jen tak ve zkratce, jestli se tam dostanu. Vlastně je tohle hrozně dobrý místo na bydlení, protože tadyhle máme vodu a já jsem z ní vlastně navedl trubku, to je někde tady. No, někde tamhle prostě trubka, vede z vody normálně a vede do toho baráku. takže tam máme přívod vody a nemusíme chodit pro pití. Teďka vlastně mám žízeň, tak jen přijdu a napil se. Tady máme něco na posezení, plánujeme tady jako ty klasické raidy a tak, ještě se to tady všechno na tom maká. No a teďka nejhlučnější vlastně část naší bejsky, to je taková ta hlavní výrobní část, tady je generátor, který pohání úplně všechno. Ten se musí vlastně krmit olejem. Pak je tady fabrikátor na vyrábění různých věcí. V něm vlastně máme náboje, já nevím, kraftí se tady prostě různé věci, tady je ještě nějaká lednička jedna. Máme tady prostě takhle všechno různě oddělaný a už to tady máme jako docela útulný, takže se nám tady líbí. No a já jsem vlastně přinesl teďka nějaký olej, takže ho dám rovnou polovinu nějakou cca vypejkat. Protože ten vlastně musíme olejem krmit generátory a všechno, co vlastně jede na elektřinu. A na to, aby se vlastně mohlo dát vypejkat olej, který jsem přinesl z té sněžné jeskyně, potřebuji peří a olej normálně, zapálím pec a ono se nám z toho bude dělat tohle benzín nebo ta nafta. No a vyházím si tady takhle věci teda potom. A až přijde Honza, tak my se pomalu začneme připravovat na ty draky, ať to ukážeme, ještě se dneska ukážeme část mapy nějakou. No a pokud by se vám to teda líbilo, tak rozhodně lajkujte, ať vím, že chcete další pokračování. Tak jo, vidíme se za chvíli. No, takže my jsme se tady s Honzou připravili, máme vlastně postavený, Honza vykraftil vlastně zdi na trepku, to vám hnedka ukážu, všechno vám to vysvětlíme. Já jsem tady, já si to jenom ještě džerbou vezmu, protože je to prevejt a ještě si vezmu nějaký maso, ať tam nemám hlad. A já to je radši zavřu. Hnedka vám to ukážu, jak to tam je. Honzo se krásně povedlo zastakovat našeho raptora za stěnu. Yes. Takže tam teďka chilluje vzadu. Když aspoň je v bezpečí. No, nejvíc. Myslím, že ho nic nedostalo. Tak jo, ty jsi to nechal v tom, že jo, no, vepředu. Ano. Jo, takže my to máme v tom, nebo Honza to spíš dal do ptera. No teda, mám to u sebe. Aha, ok, a dáš to do něj, nebo? Yes. Jo, tady to vlastně můžete vidět, protože teďka, jak máme ty vajíčka doma, jak jsem vám ukazoval, ty dračí, tak ty vlastně potřebují, až se vylíhnou, tak budou potřebovat mateřský mlíko, takže teďka budeme muset skočit k dračí vlastně, jak se tomu říká, hnízdiště draků prostě, na jejich spawn a budeme tam muset vlastně najít samičku, takže postavíme trepku vlastně z těch bran, co Honza vykraftil, ze stounových materiálů. Což si ukážeme, potom ji budeme muset uspat a... Jo, vlastně, víš to. A to. Máš nějaký uspávačky? Jdeme rovnou pro alfu, ne? Jestli tam bude, tak jo. Takže potřebujeme hromadu nábojů a hromadu uspávaček, říkáš. Jo, nějaký narkotika bez alkoholu. Jelikož jsem jich udělal hodně na Giganotosaura, takže... se toho nepřijde. Jo, no, to můžeme rovnou vyzkoušet, že jo. Ty zelený. Já vezmu 4 ty zelený, ok? Ne, no, vezmu jich 5. A vezmu 160, ne, to je moc. Vezmu 85 těch šipek uspavacích. Jak chceš? To by mělo stačit. Vezmu jich 106 radši. Hlavně to no, nevím jestli, hele, jestli jako alfu to uspí, jo? Nebo takhle, když tak normálního draka to uspí určitě. Ne? Jasně, ale ještě musíme vyrobit pár nábojů teda. Ono se bude za chvilku snívat. Hele, gunpowder by měl být v tom, v laboratoře. Já jdu dělat teda pár nábojů, jo, v laboratoři, ok, jdu na to. Ne, tak tady není, tak je ve smetem snad. Fuck sake. Nebo se někam přemíst, jo? Ne. Je ve smetem? No, 4. Co 4? Gunpowder? No. To je blbost. Tak to jsem musel toho hodně craftit. No, já jsem toho hodně craftil, no. 73 nábojů, to musí stačit. Tak dám vyrábět, počkej, je tady spark powder? No. Ale já vezmu hromadu kuší, udělám hromadu štítu. Čekej, nech mě. Jo. Co potřebujeme? Charcoal, že jo? Charcoal by měl být, to nějaké je. Jo, on bude vzadu asi. Chceš udělat náboje teda, jo? No, nějaký gunpowder udělám. Jakoby do pozadí. Ano. Ať potom máme nějaké tam. Takže já udělám šípy a vezmu luky, teda ty crossbowy, ok? Jo. kolega může udělat. Ty jsi vzal všechno? Ne, dobrý, nevzal. Jako koho všechno? Ne, nic. Našel jsem to. My bad. Tak můžeme tady nebo chodit upozorněji. Nebe. OK, tak jo, takže tady se craftí nějaký gunpowder, ne teda moc, ale aspoň nějaké je tady. No a já dělám 500 čípů, takže to by mělo stačit pak ho, aby jsme ho zabili. No, jako, já mám tu svoji kuš, pistole se asi opravím. Jo, vidíš to, já si vezmu teda tu svoji crossbow, tam tu železnou. To je příprava, co? Co si píš? Jak dneska na toho Gigouše. Jo. Jsme na tom s metalem, 1800, to už moc nemáme. Nevypejka, speci nějaké je, nebo ne? Tak nevím, jestli pro nějaké rychle neskočím. Tak jo, držím? Mám nabitou pistoli. Takže vlastně my se můžeme teleportovat, ne? No jasně no, touhle pistolí nechci do tebe střelit, kámo. Já se tady pokusím nás vpravit spát správně. Pohodě? Jo. Tak nás teleportuje. Perle, viď? Ne, obsidian. Ne, obsidian. Lag, tam mám na lagli. A jsem tady. Jo, taky. Vlastně on ten teleport je docela náročný, protože se přemístíte přes půl mapy a musí se vlastně načítat celý prostředí okolo. No a abyste měli jasno, tak vlastně tahle spálený biom, to je to, kde jsme byli, jak to tady soptilo. Teďka vlastně je sopka neaktivní, takže to je v pohodě. A tady je sněžný biom potom, to nás za stolek nezajímá, ale co je hlavní hřeb večera, jsou vlastně tyhle ty sloupový šutry, to je dračí hnízdo. Tamhle třeba v dálce můžete vidět draka, lighting, tohleto, vlastně tady jsou nějaký různý typy draků. Je tady vlastně ohnivý, bleskový, potom sněžný a nakonec poison, což je jakoby jedovatý. No a my teďka půjdeme postavit tu trepku, takže asi skočíme... Hele, tak na tý... My jsme vždycky to chtěli stavit na takovou pláž, ale tam teďka má někdo bejsku. Tak mě jde poblíž asi. Takže bych možná skočil tam, jak jsme lovili Gigouši někam spíš, ne? Víc. No, tady jen u toho Redwoodu bych to udělal. Teda Redwoodu, u tady toho... Jak si říká tady tomu baumu? A to jsou už drace, tady už musíme být trošku opatrný. Vidíte vlastně tady mají takový hnízda, to se ještě ukážeme, tam ještě poletíme stejnak. Hej, tady na té planině, tamhle nahoře bych to udělal. No jasný, šeká taky, že? Jo. To je ideální, to je. To se nezdá moc blízko, no, ale můžeme, no, zkusit. Já si myslím, že by to šlo, no. Asi jo. Jo, tady je to ideálka, mně se teda zdá, že jo. Pamatuješ si teda, jak nás to učil, jo, pan? Si piš, já to teda mám... Chceš to postavit? No, tak nějak to uděláme společně, to je jedno. OK, tak asi to... Tady je to taková ideálka, tamhle teda můžeme vidět ten. Já pak vlastně asi teda budu lítat já, nebo chceš letět ty? Ty poletíš asi, ať to máš i na videu a vše. Jo, no, to bych mohl, no. To je vlastně, tohle to je další část mapy, to jsou takový skocko tady, já nevím, jak se tomu říká. Ale to je pěkný. A Honza vlastně teďka, máš brány, že jo? Jo, ale já jsem dělal eskový, kámo, že to nesmím pokazit. Nedělal jsi, ne? Ne. A máš to přesně jako vypočítaný? No, takhle cca tady tomu neproletí. Tohle určitě no. Ale pak někde musíme teda moc proletět, a máš i pilíře? Na co pilíře? Tam dáme dozadu bránu, to může být brána. No, ale aby si z těch zavřít to poslední, jo vlastně, tam může no, ale bude velít, no že jo. Nejde be... To mi nedošlo. Takže zničí. Já budu muset někde, tak uděláme to někde trošku širší, že to já nebo neprotáhnu se tímhle. Jo dobrý, protáhnu. Jo, tak nice. To je na pohodičku. Prosím, že se to postavu dobře, ty já jsem laker. Hlavně to dělají tak ať to jo, ať jakoby se do toho vejde, protože on je docela velké. No jasně no, já jsem hele přístaň prosím, tak mám to postavit celý? Postav no. Já bych stavil teďka víc dopředu možná. Já taky no. No, dostaneme. OK, tak jo, jdu dovnitř. Tak good luck, have fun. No, ty vole, vůbec se mi nechce. Tak jo. Takže potřebujeme samičku a ideálně alfu. No, ty alfy bych se bál, ty vole, teďka. Jo no, to je pravda, tak radši ne alfu. Ne, vezmeme ji taky tak. Ty vole, no. Tak jo, a co to může to být jakýkoliv drak, věď vlastně. Když už se to zhroutí úplně, tak mě chytneš a odletíme do prdele. No, to zní jako plán. Tak jo. No, dobrý bylo, že... Kámo, počkej. No. Ale ten mistr ví to dělal tak, aby nás to nehitovalo skrz to. Já vím, no. Tak ty vole, aby nás nehitoval skrz to. Budeme muset stát dál. Ježišmarja, to bude složitý. Tohle je samec. Takže to ne. Čím nižší level, tím lepší, že jo? Jasně. A nejlepší by bylo ideálně, nevím no, těžko říct. Kamáne, my jsem moc teda do toho... Hele, female fire, 160, to je moc. To je moc. Ty já mám žízeň. Taky. To je na hovno. Poskočím vzít nějaký borůvky asi. Ty vole. Drace všude, kámo. Nice. To je hodně nice, no. Tady je lighting. Stávám trošku hrůzu. Hele, tady jsou dva u sebe. Tohle je dost nahitované, jak je to možný. Ten na sebe vláve, tak na toho seru. Protože, aby jsme ho nezabil. Já mu zkusím dát, kámo, těma... 85 female, ale je nahitovaná. Vypadá hodně nahitovaně, nebo ne? No, vypadá, no. Tak na to perč. Jako já nevím, co dělají ty moje šipky. Jestli by ty moje zelené šipky ho uspaly na dvě rány, tak ho můžeme vzít, tak to já nevím. Je tady male lighting 60, takže to nic. A tam dole to je... male lighting, taky no. Takže tu 160 asi budeme muset pobrat. Ježišmarja, tak to bude halus tohle. 160 to je největší level, co můžeš najít. 175 je ještě. Jo, aha. Female fire, no ta 85 je prostě nahitovaná, no. A měli jsme tu kam pozabíjet všechno okolo prvně. No. Přemýšlím, ještě zkusím letět trošku dál. No utíkej, vole. Koni. Nic jiného nevidím. Ještě můžu zkusit dolů k moře se svatit podívat. Mám? Dolů u moře nic nebude. A co jdeš, jo? Co by tam bylo, u moře se nespawnou, ty. Ale vevnitř se může ještě něco spavnout. Vem si ho, no. Tady je lighting vajíčko nějaký, se podívám na level. Jen tak 20 bajdové. Ty hunting koníky, vole. Tak co? No hledám. Alright. A se budeme muset sebrat tu 160, no. Kejdi do ní. Jak to tak vypadá. Kolik z ní bude mít tak líka? No stejně, 5, že jo. A kolik potřebuješ? Ej, tady je drak, počkej, mám draka. Mail, 150. Kolik potřebuješ na 2 draky? Není možný to. Jako... Ale počkej, to znamená, že tohle bude 150. 150 fire vajíčko, kámo. Tak to ber. Ty vole, ale oni po mně pojdou. To je pravda, ty vole. Kolik máš ty? Ty vole, to vajíčko chce, kámo, ale... No já mám 90 mám doma. To je hodně tak, lepší. Tak změna plánu, prskovají tam všechny ty, tak já tohle vezmu a zkusím ho zdrhnout a pak se sem vrátím. Jo, a nebyl tam někde i lighting lepší? Nebyl. Tak já, kolik jsme našeho lightinga vůbec? 95, tak já ho beru, jo. Jo. Ale pojde po mně hned tam. Ale mi nelítej ke mně, vole. Ale dělat to nebudu teďka. Ty vole, oheň. Viděl jsi to? Kámo, ten trike, posraný trike. On mi tady leze, ani nevidím, jestli sem letí už. Řekni. Ty král. Je tam? Ne. Já jdu tady sežrat toho trajka, aby ho tady prknul, ještě ne to. Jo, už jde za mnou. Ty vole, já ještě musím rychle sežrat toho trajka. Kamo... Ještě, ty už s ním letíš sem? No pomalu ano. Ok, tak já na to seru, ale jestli mi hitne, jak jsem mrtvý, jo? Tak leď s ním dovnitř. Řekni mi ale, jestli je vevnitř, opak. No. Ne, já nechci dostat. Je? Já vím. Zavírám. Ne, já jsem tady furt. Jo, dobrý. Macha, pozor. Je vevnitř? Je. Tak jo, pistolka. Takhle funguje trepka. A pojď sem. Ne, jsi moc blízko. On tě hitne. Pojď sem. Hej, on jako to je plamenomet, jo? Kámo, ale zastaví debil. Já jsem mu dal jeden hit z té pistolky. Zatím. Tak mě to dej radši. A jo? Jseš blázen, kámo. Já jsem mrtvej. Ty jsi debil. Hej, really, po mě jde fakt kuň. Normálně mě tu znásilňuje kuň. Jo, to tam ještě jedno. Ne, neber. To bude, hele, female poison, 15. Tak to nahned. Tak to je nahned. Tak to je to nejlepší, co jsme mohli najít. No tak ten půjde na jednu šipku, kámo. Tak jdu na něj. Hej bro, your mama is fucking pussy, fuck. Myslím, že mě slyšel. Mama is fucking pussy. Už letí, jo? Yep. Já se budu takhle koukat za rohem, za třetím pohledem, ale... Bylo by dobré vědět, kudy letíš. No. Oh shit, už to vidím. A vidíš draka? Jo. Yeah. Kámo, ten nám nesmí utíct. A dej bacha, jo, ten poison docela rozežírá vlákni, tu jo, tkáň. Jo. Kámo, tref se, prosím. Draku, tref se. Pojď tě smrde. To bylo, kurva. Je tam? Po mě letí ten poison. Je tam? Jo. Ty vole. Kurva. Zavři se! Zavři se! Tak to trvalo třeba nejdíl. Kámo, fuj. A bacha, jo? On ten poison je docela... To tě jako zabije. Trafil jsem ho do hlavy. Hej, dej pozor, kámo. Spí? Už spí? Co ti? Na dvě rády. Tak rychle ber mlíko. Má ho? Mám mlíko. Jak mu to dám? Má k němu dojdi. No a dej mu to. Dej Ečko. Dej to. Přetáhnout to, jo, jasně. V jeho inventáři. Jo. Jasně. Sněd ho? Mhm. No a takhle už nějak drak vypadá po tom, co vlastně vyrost, jelikož tady teďka jsme nestihli nějak natáčet už to konkrétně, jak se vyklubal a jak prostě vyrůstal postupně, jak jsme ho krmili a tak. Tak vám to tady aspoň takhle povím, vlastně z draka se stal potom dospělej, takže tady můžete vidět, že normálně už dokázal chrlit elektřinu, jak ty původní, co jsme mohli vidět v té roklině, v těch jejich hnízdech, takže ten drak je pak plně funkční, můžete ho ovládat a tak. No a každopádně stalo se to, že vlastně nám tehdy ještě na bejsku tu noc, co jsme toho draka vylíhli, tak nám na bejsku zaútočili vlastně nějací jiní prostě hráči a zničili nám tam tu místnost nebo to místo, kde jsme toho dráčka vyvíjeli a zničili nám i to, no prostě nám to tam zničili a já jsem si nemohl potom dělat svýho a takže jsme měli jenom tohle bleskovýho. Každopádně jo, z draka se stal dospělý, všechno vyšlo podle plánu, takže drak se nám normálně vylíhnul. No a to je ta pro dnešek všechno, omlouvám se, že tohle videjko bylo další, ale snažil jsem se tady tak nějak pokrýt většinu věcí, co se v Arku takhle pro tohleto, abyste vylíhli toho draka dalo dělat. Je to vlastně sestříhaný z původních asi třeba 4 hodin videa a hraní. Takže jako je to hodně zkrácený, rozhodně to není na půl hoďku ten drak, takže jenom tak, i ten timing zabere dost času. No a pokud byste chtěli další Ark videa, tak rozhodně pište, protože nás to baví. No a doufám, že jste si tohleto lovení draků užili a zatím se mějte pěkně, čau.